si druhé C. Bereme šach na sebe, podobu zajíce, žirafy či krabice, to je pěkná směsice. Může být i rohože, a to všechno protože vlastníme nakrátko utržené sluchátko, taky jedno zvířátko. Hele, Šebestová, já se dneska nudím. Koukat na televizi mě nebaví a číst se mi nechce. Kam se dneska podíváme? Já bych chtěla na nějaký zámek a najít si krásného prince. No to jsem si mohl myslet, ženská. Mě by třeba zajímalo, jak to vypadá v pravěku. Jestli kluci a holky také museli chodit do školy. Já bych chtěla vědět, co si oblékali. Tak poprosíme sluchá. Tak jo. Haló, Prosím, jaké máte přání? my bychom se chtěli podívat do pravěku. No jak myslíte? A jste na to dobře vybavení? Co tím myslíte vybavení? Můžete potkat mamuta nebo pravěkého lovce. My se nebojíme. Nebojte se, my jsme přátelé. Přišli jsme se podívat, jak to tady vypadá. Pane pračlověk, to není k jídlu, tohle je kouzelné sluchátko. Poléme vás toho žaludek. Odkud jste přišli? A co to máte na sobě? A co to máte na nohách? To já neznám. A nemáte zbraň. Na co zbraň? Jak si ulovíte večeři? Zajdeme do supermarketu. To je ten supermarket. Supermarket není strom, ale obchod. Co je to obchod? Jakože se tam obchází? Myslím, že bude nejlepší, když vezmeme pra člověka k nám. Ať to všechno vidí. Tak jo, halo, Prosím, jaké máte přání? my bychom se chtěli vrátit do pravěku i s Do současnosti i s pračlověkem. No jak myslíte? Tak to nepůjde. Musíme pra člověka současnosti přizpůsobit. Navštívíme řemeslníky a upravíme ho. Dobrý den. Dobrý den, vlastnostové. Jaké máte přání? My bychom chtěli pro dva člověka šaty. Ale to nebude jen tak. Nejdřív vezmu míru, potom nastříhám nátku, potom přišiju knoflíky nebo sešiju díly. Potom přišiju knoflíky nebo zípy. Potom se musí šaty vyženit a je to hotové. Nejdřív vás měřím. Ano. Znaku zapisuj. Objem hrudníku 77. Objem pásu 79. Délka rukávu 54. Délka noh
5. Mám tady 2. Zkuste si je. Tak raz. Když chceš sako na míru, musíš přijít ke krejčímu. Krejčí má nůžky nit, ještě jehlu a může šít. Umí měřit, stříhat, šít a nožit započít. Knoflíky, aj si frajer velíky, když chceš sako na míru, musíš přijít ke krejčímu. Krejčí má nůžky nit, ještě jehlu a může šít, umí měřit, stříhat, šít a počívku zapošít. Přišíhle knoflíky, aj si frajer velíky. Prosím. Nashledanou. Už je to lepší. Teď se zastavíme u kadečníka. Dobrý den. Dobrý den, co byste si přáli? Barva, melír nebo jenom stříhat? Já nic, my bychom pána chtěli ostříhat. Odkud jste přišel? Kdy jste se naposledy česal? Vlasy máte sami již molek, to bude těžká práce. Nejdřív musím ostříhat, pak učesat, potom oholit, nagelovat a je to hotovo. Prosím, posaďte se. Kdo chce pěkné vlasy mít, měl by kadeřníka navštívit. On mu je umyje, ostříhá a vyfenuje, stříhá holí pány, barví češe dámy. Každá dáma na plese objeví se v účese. Děkuji. Jaké pak fuj, každý člověk by měl krásně vodět. Člověk možná, ale pracovně ne. Pokud tady chcete zůstat, musíte se přizpůsobit současnosti. Nashledanou. Moňa. Tak kam teď? Já mám hrozný hlad a nemůžu se si odíknout se bonto. To nevadí, tady je pekárna, zajdeme si na rohlíky. Dobrý den. Dobrý den. Pekla v dolky z bílé mouky, sypala je perníkem, házela je Honzíčkovi otevřeným okýnkem. Je z Honzíčku jsou dobrý, jsou perníkem sypaný, jestliže ti budou chutnat, jsou
a je to hrozná dobrota. Prosím. Děkuji. No dobrá, já to zkusím. Nashledanou. Naschle. Švéd sedí na cestě, šije boty nevěstě, nevěsta se raduje, že si boty obuje. Šéfče, neměl byste jedny boty? Jo, holenku, boty nejsou jenom tak. Boty musí být na míru. Musí být z kvalitní kůže, aby dlouho vydržely. Musí pěkně sedět na noze, aby nedělali puchyře. Musí být pěkně měkoučké, aby se v nich dalo tancovat. Mám tady dvoje, zkuste si je. To se dává na nohy. No tak ty nejsou dobré. Zkuste ty druhé. No tak ty, pojďte se. No tak ty jsou dobré. Děkuji. Jaké pak děkuji, co peníze? Musíte mi zaplatit. Co je to zaplatit? Nemám to, aby jsem vám zaplatil. On nechce mamuta, on chce peníze. Ukaž ty peníze. To je dřevo a to je děláte studené kolečko. To je papír a to je kov. Ale to vy pravěku ještě neznáte. Já mu zaplatím. Prosím. Děkuji. Nashledanou. Musíme tam najít nějakou práci. Potřebujete peníze. Tady je truhlářská dílna, to by se vám mohlo líbit. Dobrý den. Dobrý den. Pane mistr, nepotřebujete pomocníka, máme tady ksiláka a hledá nějakou práci. Potřebuje peníze. Je zpravěku, musel byste ho všechno naučit. To já dělám i tak, pojďte za mnou, já vám to ukážu. Tohle je píla, tou se nařežou prkna, z který se potom vyrábí nábytek. Prkna se musí ohoblovat hoblíkem, pak přijde na řadu úhelník a tužka. Díly spojíme, řebíky osměrkujeme a nalakujeme. Důležité je přesně měřit, jinak by do stolu našikmo a polička by padala ze stěny. Časem se to naučíte. Někdy chodím pomáhat tesaři, když dělá nějakou velikou střechu. Tam by se mi pomocník hodil, tak my vám ho tu necháme. Držíme vám palce. Já jsem druhá šikula, každý rád mě zavolá.
šroubovat, natírat, lakovat, tak to má zákazník rád. Nashledanou. Tak to se nám povedlo. Pro člověka jsme udělali člověka. Už nemusí spát ve studené jeskyni a jíst mamutí maso. Srrr, srrr. A já bych už také potřebovalo odpočinout. Dneska jsem se teda nadřelo. Nashledanou. Nashledanou.